Takže čaute lidi, já jsem Robson.cz a se mnou je tu Rety. Čau. Takže tohle je první video na herní kanál Brothers Company. A jako první video jsme se rozhodli natáčet Slendera. Co jinýho. Au. Právě teď je 12 v noci. Ano. A ten beztvářný šmejt mě štve, hodně mě štve. Takže jdem pro ten první papírek. Ten první papírek najdeme určitě zase na těch toaletách. Ano, asi tak. A ten Magor už nám hejká, jak kdyby byla nějaká ženská. To je normální. Proč ne? Tak, už vidíme tu poudu plný papíru. Plnou. Samozřejmě. Měl by se trošku komentovat. Jo, takže teď vstoupím do toho dobu. Takhle jsi to myslel? Ne. Oh, awesome baby! Že jo? Slender šlape, Slender šlape. Asi tak, Slender je šlapka. Šlapka! Díky. Hledáme papír a máme papír. Holy fucking shit. Hudba? Jo. Normálka. Ale tak jako, co nemám čeho bát, takže jo, je to jenom kámen. Kámen. Zde. The epic scary movie. Skory, jasně. Je, tak scary, jo. Máš to papír. A já jsem dneska nějaký dobrý. Úplně the best. The best of the fucking shit. Teď budeme mít čtvrtý. A? Ještě. Takže tuto vypadalo, mě to vždycky připomnělo jakože strom. Anže on to strom ve skutečnosti není. A To je nějaká velká kovová hnusná roura. Je to velký kovový něco. Ano, něco. Kdyby to nikdo věděl. Víte, co máte udělat. Papír! To jsou sežralé. Papír! A teď jdem zpátky. A musíme jít přes ten hnusnej špinavý tunel. Teď nevím, kudem jsem tam přišel. Čau, Slendre! Tam byl. Jo, já jsem něco zapomněl. Už to nebude. To je šmejt. Kde jsi? Určitě. To sport. Ach jo, on mi zmizel. Ník. Slendy! Běloksichte. Slendy! Kolik jich máme? Asi 3 nebo 4. 4. Epická hudba, záběr. Jestli budou poslyšet do videu. Ne, určitě. Se tím jistý. Hele, papír! Vidím papír! Jo, papír! Toaleťák! Takže 5. Další by měl být v tom tunelu. Pojď nás. A je to sport. 6, a kde jsou další 2? Jeden je v tom tunelu. No tak to je jasný, ale potom ještě 2. Tak počítám s tím, že teď se nemůžu nějak otáčet, ale. Takže to udělám takhle. To je humus hudba. Kdybys to slyšel. Já vím, jak to zní. Neboj. Ale tohle je fakt humus. Já vím, že to je humus. Počkej. Když to snížím, ať to slyšíte. Ať to slyšíte. Jak je to humus? Je to humus. A teď tady máme tu růru.
A kde jsou další dva, to fakt nevím. Ty taky ne? Už tak se nechám zabít. Ne, kecám, nechám se zabít, nejsem žádná lama. Možná trošku. Papír došel. Jo, tak mi řekni, kde je. Ty. Ne. Ne. Nemůže být i na tom? Ty vole. Fuj. Tak, myslím, že půjdem dál. Tak určitě. Tak to bylo výstížný. To dokáže víc nevím. Tak tu hovno. Až tak. Já. Včera ten papír nebyl na těch toaletách a dneska není tam tom. Na mostě a... Na jakém mostě? V mostě. Jo. Proč je mlátíš? Protože mě to baví. Tady už jsem byl. Auto. Jo, to je tady to. Jenže já nevím. Jo, je tady. O, a teď je rychle pryč. Takže dámy a pánové, jestli tohle video bude tak krátké, jak já si myslím, tak Ende Schluss, pápá lála. Nevíš, proč se vracím? Ne. Proč jsi si třeba letí dobrý? Bude ničeho. Kouknem se tam ještě jednou. Není nic, na tom autě ještě. Není tady na tom autě nikdy nebyl. Ale já právě jako se chci jakože otočit, že? Slender. No jasný no. Tak to zkusíme nějak vychcenit. O ty krávo, no to mi poser hlavu. Sorry. Ty jsi prosťáku. Já jsem čekal, že tam bude. Čau! Dobře, to byl blbý nápad. Takže teď už víme, že je oficiálně za náma. Ale za druhou. Jestli ten špíp bude za mnou. Prdele s tebou, ty čuráku jeden. Dobře, tak tohle je konec.